Čus lidi, dneska jsem napsal na Facebook status, který zní takto. Jste ve světě, kde můžete být a vypadat jako kdokoliv na světě, koho si zvolíte. Takže první člověk, kdo se ozval, tak byl Patrik D. Trachtulec a napsal tam komár. V pohodě, tak mám tady nějaký random prostě pozadí, co jsem se legálně koupil, víš co. Zakoupeno, dobrý. Já bych řekl docela komáří ksicht. Podíváme se dál. To je ideální. Takže tady máme prvního komára. Pak další žádost, co jsme měli na mém statusu, jo. Tak druhý člověk, který měl napsáno, že chce být komár. A třetí, konečně změna, komár. Takže myslím si, že se Jindra moc málo směje, takže a třetí z army komáru je Julian Robinson. Tak, nějakou aktuální fotku. No, dobrý. Tak, máme tady dokonalou armádu komárníků, takže jejich sen byl splněn. Tomáš Menoušek chce být Jedi. Jan Hanko jako Spider-Man nebo Assassin. Jedna věc, co mě štve o Spider-Manovi, je ta, že vlastně ve filmu mu udělali úplně špatně to vystřelování sítě. Takže protože, že jo, pavoukum to nelítá z ruky, že jo, pavoukum to lítá ze zadku. Takže samozřejmě chceme dělat anatomicky správného Spider-Mana. Já myslím, že jsi spokojený, Honzo. Václav Vácha. Odmítám být kopií kohokoliv, já jsem já. Víte, já jsem se nikoho neptal, jako jestli třeba můžu dávat ty fotky do toho videa, takže ale naštěstí někdo z těch, koho sem přidávám, tak není jako nějak prostě nabušený, třeba nebo ozbrojený, nebo takhle, jo, takže myslím, že to je bez problémů, že se nemám čeho bát, jako. Anna Fatadlová chce být mořská pana. OK? Tak, našel jsem tu nejhezčí fotku, jo, mořský pany, jako Dominik Klubal chce být Ondra Štefák. Petra Frejová, tamhle ta žena, chce být Trump, ale zadek chci mít svůj. Dobře. Nechci to moc přehánět. Víš co, odpovídalo. Martin Kochrda, Thor nebo Lady D. Upraveno. První příspěvek bylo Thora. První slovo platí, druhý leze z gatí, jo, takže Thora. Výborně, to je třeba tohle. A nebo taky tohle. Takže určitě jsem na to kápnul, nebo si já všechno dohledám, víš co, v pohodě. Už chápu, proč se říká Thorovi namakanej superhrdina. Tak, Marek Kvapil, Superman, blabla, nebo Wolverine, nebo Ragnar. Petr Pokorný, Assassin nebo Wolverine, Adam Šurý Wolverine, ježišmarja, všichni jste Wolverine, jasně, tyve. Wolverine 3x, prosím. Tak a poslední, tady máme Paul Jarks Petržela, ten chce být
jo, takže to je všechno pro dnešní díl. Pokud se vám ten díl líbil, tak mi dejte nějakým způsobem vědět, třeba toho natočím víc. Nevím, jak mám ukončit video. Asi to tady prostě zmáčknu.